Slunečnici jsem tady hrála na přání svého dnešního hosta Kristýnky Čepkový, kterou jsem si pozvala, aby nám osvětlila a přiblížila svoji profesi, a to je profese dramaturgině. Já jsem ráda, že jsi přijala pozvání. Děkuju za pozvání, velice. Děkuju, že jsi nám odtajnila tohle, protože já si myslím, že spousta lidí neví, co si třeba představit pod tím, že jsi nám to dala takovým hezkým příkladu. A já ti přeju, aby, ty jsi tady nechtěla jakoby ventilovat ty svoje sny, tak ale aby, i když jsi se nechala pro sebe, aby se ti všechny splnily, aby se ti dařilo, abys dělala práce, která tě baví s režisérama, tak to je super, že už jsi našla takovou tu ideální dvojici, ale tak klidně jich může být víc, že jo, práce není nikdy dost. Přesně tak. Čili já zdravím všechny režiséry. Ano, ano. Čekám. Výborně, ano, Kristýnka to je dobře. Takže pokud byste měli zájem o výbornou dramaturgyni, o člověka, který má načteno, umí být velmi vtipný a zábavný a je to prostě skvělý parťák a rozumí divadlu a prostě všechno nej, tak určitě se ozvěte. Ano, já ti můžu dělat manažera, Kristy. Já teďka se tady červenám a nevím, jestli to je od té kontrolky, která svítí jakože on air, anebo, jestli to je, že mě Markétka tak vychválila, tak já děkuju a chci se rozloučit, děkuju za pozvání, přeju vám hezký večer a opět si podsunu nenápadně, choďte do divadla. Naschledanou. A pod to já se podepisuju. Rozhodně někam vyražte, udělejte si radost, zastavte se v tom předvánočním schonu, který teďka všude panuje. Kupte si lístek do divadla, krásně se oblékněte, dejte si předtím třeba ještě někde hezkou večeři a pak se nechte unášet 2-3 hodinky skvělým divadlem a skvělými herci. Dobře vybírejte, já vám přeju šťastnou ruku ve výběru a příští týden Pusa od Muzy zase v úterý od 6 hodin do, když jsem řekla od 6, tak musím říct do 8, od 6 do 8. Já se na vás těším, krásný zbytek večera a mějte se parádně. Dobrou noc.